Dominika Marková už je, přátelé, se mnou ve studiu a protože se dlouho známe a v televizi Metropol byla naším pravidelným hostem, aby nás otravovala s tím, jak se po 50 letech máme správně chovat, jak máme cvičit, jak máme jíst, tak už teď říkám, že mě bolí tělo a mám normálně i hlad a chuť na všechno nezdravé. Ano, protože už zase uslyším, jak ty fazole jenom a tu zeleninu. Tak, Dominiko, zcela vážně, my budeme poslouchat, protože vy jste odbornice na zdravý životní styl. Máte zkušenosti, máte své klienty, kteří se k vám vracejí, takže vám jako musíme věřit. Ale pozor, musíte nám především dobře poradit, jak se zbavit všech těch zlých návyků, které máme, abychom to, co nám poradíte, perfektně bezpečně zvládli, aby tam jako nenastala ta pauza, taková ta prodleva, když řeknu, mě už to nebaví. O to mi hlavně jde. A použijte jakékoliv způsoby, abyste jakýkoliv druh nátlaku. Protože já nechci slyšet, že budeme jíst zeleninu a budeme zdraví. Takže první otázka, co se vlastně v tom metabolismu po 50. věku děje? Tak já odpovím jenom na to první, jak na to. Tak hlavně první, co preferuje, postupně. Jo, myslím si, že úplně nejhorší je si říct prostě tak a od zítřka si jiný člověk a změním úplně všechno. No. Jo, to prostě ono to nejde, ono to nefunguje, nebo člověk přepálí ten začátek, za chviličku toho má prostě takhle a prostě má chuť ze všem skončit a je tam, kde byl předtím. Takže postupně. Takže ten segenínský guláš si ještě s knedlíkem klidně můžu dneska večer dát. Ale určitě, a já naopak bych vám doporučila, teď to bude znít hrozně špatně, jak jste mě tady představila, ale já bych vám ho doporučila si ho, jestli to zrovna je věc, kterou máte ráda a na který nechcete slevit, tak si ji schutí jednou měsíčně, dejte, těšte se na ní, udělejte si ji, jaký máte ráda. Jakýkoliv jídlo, který prostě chcete a dejte si ho schutí. Pak jsou samozřejmě věci, které zakazovat budu, protože když to budete dělat takhle každý den, tak se asi jakoby neschodneme na tom, aby jsme se sešli na nějakým tom, ale prostě postupně. Je to proces, není to tak, že opravdu to nejde změnit ze dne na den, prostě člověk je na něco zvyklý, nechce slevovat a tak dále, ale většinou ty malé postupné změny vedou k tomu, že když se potom podíváte dlouhý krok zpátky, tak je tam velký rozdíl. A to je asi takovým tím největším přáním, aby moje klientky to nevzaly prostě já teď tady a za dva měsíce chci být lepší a do Vánoc a od novýho roku a do plavek a do léta a na dovolenou a takový ty krátkodobý cíle, ale postupně si uvědomili, že vlastně jakoby to ani to zhoršení nenastalo prostě jako ze dne na den, doteďka to bylo dobrý, ale že to bylo pomalé, takže jednoznačně postupně. A teďkon ta otázka, co jste se ptala, co se s tím tělem děje, tam jde o to, že prostě každé to tělo, čím jsme starší, já bohužel říkám, že my ženy to máme ještě mnohem těžší, protože my hodně podléháme i těm hormonálním hladinám, takže i to na to hraje velký vliv, ale samozřejmě to tělo má tendenci oslabovat. Oslabuje to svalstvo, nejsme tak produktivní, není tolik pohybu a prostě to svalstvo už nemá takovou pružnost prostě jako mělo. Jak se říká, děti to mají zadarmo, my si to musíme vydřít. A velká chyba, co já vidím i u svých klientek, s kterými pracuji, tak je právě to, že nejvíc takový ty redukční diety a takový to zkoušení a takový to hubnutí vlastně zadělává na to, že oni postupně si uštipují z toho svalstva, které stejně má tu tendenci jít pryč a prostě ještě mu toho berou navíc. Takže vlastně jakoby byť váhově tam nemusí být velký rozdíl, tak je tam obrovský rozdíl prostě ve skladbě toho těla. Jo, že víte co, bílkovina jako taková je jediná, kterou si tělo neumí vytvořit samo. Ono prostě sacharidy si vytvoří, bohužel i tuky si umí přetvořit samo, ale prostě tu bílkovinu ne. Takže prostě pokud bílkovinu vy nepřijmete, tak to tělo ji nemá a musí si vzít z vlastní zásob, čili z nějaký krizový situaci. A bohužel spoustu... Pardon, Dominiko, a ano. Když tu bílkovinu přijmu ve stravě, tak ano. To tělo si ji umí zpracovat a patřičně uložit tam, kam ji potřebuje? Ano, tam samozřejmě musíme potom, jako nemůže být ani nadbytek bílkoviny, protože to pak zase způsobuje jiné metabolické problémy, ale ono většinou u žen to tak nebývá. Většinou to je tak, že oni se omezí, i když teda budeme říkat tu dietu, že hodně na tu zeleninu a tak jako jenom, aby k tomu bylo a vlastně ta základní složka potravin jim chybí. Takže na to, aby to tělo zůstávalo prostě štíhlé,
nebo a aby zůstávalo pevné, tak je potřeba prostě jednoznačně počítat prostě s hodnotou bílkoviny, kterou potřebujeme přijmout, která samozřejmě, jak vy je říkáte, v mase. Je v mase. No tak jako teď maso, kdo ho nemá rád, já ho teda mám nesmírně ráda, ale je v mase, je v mléčných výrobcích, tam samozřejmě potom musíme se koukat u těch složek, které jsou z té živočišné říše, musíme koukat na ty tuky, protože prostě opravdu je velký rozdíl mezi biftekem a krkovicí. Jo, a prostě mezi kuřecím prsem a pečeným kuřetem nebo stehnem ze vším všudy. Čili budeme řešit, jestli teda chceme opravdu pouze jenom zachovat svalovou hmotu, nebo k tomu trošičku i zhubnout, nebo co vlastně jako bychom chtěli udělat. No a k tomu by měly sloužit právě takový ty základní ty pravidla, jako jak vy říkáte, mučit. Ale víte co, největší zábavou pro mě je, když klientka přijde, a my tam tu změnu uděláme a ona říká, já konečně nehladovím, já jím. Všichni se bojí toho, že hladoví, ale spíše to o tom, že nemají ten systém. Oni si vlastně neuvědomí, jak strašně málo jedí, anebo jak tam není. Čili ta pravidelnost toho jídla nám zabezpečuje to, že nebudeme mít hlad. Že naopak prostě zpočátku je největší problém se naučit víc jíst. No a kdo už jiný než po té 50 by tu pravidelnost měl dodržovat, protože už si na ní umí najít čas, protože zase tolik by neměl spěchat a zase určitě by měl myslet více na sebe, protože už si to své vlastně udělal. Děti už jsou samostatné, všechno už funguje, tak teď bychom si měli my umět poradit. Je to tak? Protože já už slyším argument diváček, co mi to říkáte, když já mám furt celý den, pracuji, mám těžkou práci, mám celodenní práci, pracuji 17 hodin, jsou to manažerky, nemám na to čas. Nevíte co, ono to je samozřejmě, my si tam třeba i v té stupní analýze, kterou prostě já s klientkama procházím a tak právě, že ten čas. Takže když my si potom, když to potom rozebereme a dáme, tak je vždycky důležitý mít připraveno vlastně takový ty věci, co můžou být v šuplíku, co jsou rychlí, co jsou prostě, dejme tomu, je vždycky i lepší, pokud nemám čas, náhrada jídla nebo prostě jistá tyčinka nebo něco takového, než nic. Jo, zdravá dělaj, brzda. Ano, přesně tak. A dělaj se, to teď si chválí zrovna jedna z mých klientek, že jsme tam zařadili takový jakoby puding, instantní puding, který je velice dobře naformovaný v rámci živin. A ona říká, a všichni si jdou dělat kafe na té poradě, já si udělám tady do skleničky ten puding, dám si ho řečí a všichni popíjí kafe a já vlastně jim. Takže ono se vždycky dá najít ten systém pro každýho, ať to bude manažerka, ať to bude paní, co je doma, ať to bude člověk, který dělá na směny, vždycky to jde najít. Ono opravdu je potřeba se trošku na to zaměřit, zjistit, jaký má možnosti, časový, finanční, preferenční. Prostě, jak vy říkáte, nemáte ráda fazole, tak i když budou zrovna do zdravýho jídelníčku patřit, tak je tam prostě nutně nemůžu nacpat, když ten člověk je prostě nemá rád. Takže musíme najít zase alternativu za to. Takže to je zase pestrost, prostě neupadat do stereotypu. Hodně se stává, že prostě člověk zjistí, aha, tak mě vyhovuje kuřecí prsa, protože jsou rychlí, dušená zeleninová královská směs, nebo jaký jsou různý, protože to je taky hned, a k tomu prostě jedno vajíčko. No jo, ale když to budete jíst měsíc, tak ještě dobrý, tak jsme zaťatý dobrý. No ale potom vám to musí jíst ušima, jo. A najednou člověk kolem nevidí to všechno, co je okolo, prostě to, co se nabízí, tak to hledat. Další jsou takový ty stereotypy, jako chodím nakupovat do jednoho krámu. Je to jasný, že jdete do jednoho krámu, už tam víte, kam máte jít, co tam mají, a zase prostě a přijdete do jiného, najednou tam musíte trošku hledat a mezi těma regálama najdete věci. Aha, vlastně tohle to by taky nebylo špatný. Takže tak jakoby vypadnout nejenom v rámci toho jídelníčku z nějakých stereotypů a zažitej, ale prostě tak jako jít i z té práce jinudy a podívat se jenom a zjistit, a ono to prostě obohacuje ten život komplexně. Co víte, kde jo, koho potkáte? Tak, co jste si na nás na dnešek připravila, Dominiko? Tak, já jsem právě tady v těch, bylo to, první věc je pravidelnost a ty přiměřený porce, ty základní stravovací systémy vůbec. Takže prostě 4x a 6x, prostě víte co, ono mezi každou 2. až 4. hodinu, vidíte, že tam je velký rozmezí, protože nejde říct, že opravdu máme jíst 5x nebo 6x, prostě někdo to stíhá na pohodu 4x, vyhovuje mu to, tak mu tam to páté jídlo si tam nebude s donucením dávat, jo, pokud je schopný. A přiměřené porce to znamená, že prostě to nemůže být jakoby 3 takové šolichy nějaký tak a jedno. Tak do kolika dejme tomu, nebo
No to nejde říct do kolika deka, ale vždycky já hrozně ráda mám takovej příměr, že my bychom nějakých 60% jídla podle toho, jak zas potřebujeme, měli použít vlastně v rámci do oběda, že by tam ta snídaně, svačina, oběd měly být takový ty větší v době, kdy vydáváme tu energii, kdy prostě jakoby se ráno probudíme, potřebujeme jí, tak aby jsme prostě jako to tělo doplnili těma živinama. A fakt, když jakoby 60% fakt nacpete do toho oběda, do té 14. hodině přibližně, tak ona pak opravdu ta tendence, ten hlad je nižší. Ale nemůže to být tak, co se hodně stává, člověk ráno stane, dá si kávu. Myslím, že ještě pár z mých klientek, ale i divaček si dají kafe s cigaretou, to je taková velmi dobrá snídaně. A pak vlastně oni nemají hlad, no jasně ten nikotín a kofein, to tam prostě srovnal vlastně něco. Pak se teda najedí na oběd, že to najednou už pak mají velký hlad a pak vlastně už jíst nemusí. A vlastně jim dojde, že mají hlad až potom, kdy vlastně všechno utichne, oni si sednou k telce a pak to teprve přijde, že to už je všecko zavřený, nákup není udělaný a co dům dá. To je taková největší. Jak to tak všechno víte? Protože víte, kolik žen mě prošlo rukama, já kolikrát už jsem to slyšela, jak to je. Takže prostě najít si takovej ten svůj, takže prostě jakmile začnete přijímat energie v těch dopoledních hodinách a vlastně utlumovat, tak jako s tou aktivitou, kdy potřebujete být aktivní, to je stejný, prostě s čímkoliv. Pokud potřebuji vydávat energie, musím ji přijímat. Když už upadám do toho klidovějšího režimu, tak přece nebudu přijímat energii. Protože prostě jako když já ji nevyužiju, tak ona se tak jakoby veme a šup sem a šup tam a tady nám kousek energie přebytečný a tady a pak si dámy stěžují. No, takže to máme to první, pravidelnost a velikost porcí, tak aby to bylo, já hrozně ráda mám takový příměr a hrozně se to klientkám líbí a říkám, vemte si, to je tam máte ty trpaslíčky v tom bříšku a oni prostě, když jim dáváte postupně práci, oni sílej, makají, uklidějí to všecko a očekávají další práci, jsou připravený. A když nic, tak zlenivěj, válej se tam, dělají, mají to tak jako na salámu, co se bude dít, pak jim tam lousknete toho najednou moc, oni jsou líní, unavený, nestačí to zpracovat a tak to tam zůstává. To jsou ty tuky, no to jsou ty líní trpaslíci. Zásobujte je pravidelně, pomalu, oni budou makat a budete štíhlí. Tak. Jo, Dominiko, nechcete si už ten zbytek nechat na příště zase? Můžeme, jo. Určitě, samozřejmě. Tak už toho, teda, no jo, no. A teď je to takový, je to tak už jednoduchý. Toho, ano, je to jednoduché a navíc, když někdo rád jí a normálně snídá obě dva večeři, tak se má důvod těšit třikrát denně. A tak se můžeme těšit vlastně šestkrát denně. Ano. Na kus dobrého jídla, které si budeme rozvrhovat, protože já v tom ještě nemám jasno, kolik a co máme jíst, ale to si necháme na příště. Dobře.